Hrajeme před toč, zapamatuj si to. Můžem. Hrajeme před toč. O ne. Co se tam ještě říká tady v těch věcech? Něco o slevách. Třeba datum. Je to v pondělí 22. Jo? Července. Na sedmičce. Jo. To je moc čísel, si nikdo nezapamatuje. Jsi mi rozmazal, to je v piči. To je jedno. Prdele, bude.